Dobrý den, zdravíme všechny soutěžící z naší plyšové fotosoutěže. Já jsem Jana. A já Verča. A tady mám v ruce 50 finalistů, které vybrala naše odborná porota. Verča nám je všechny přečte a hodí do osudí. Martina Zelenková-Lechvárová, Markéta Moravcová-Raušová, Ivča Chytilová, Martina Raplová, Kateřina Blašková, Miroslava Mlčková, Mirka Tumová, Nikola Elsnicová, Michala Johaňáková-Hospodková, Lenka Jakubcová, Gabriela Hradilová, Marta Čabaňová, Martina Kudrnka-Kudrnová, Petra Lišková, Iveta Čechová, Barbora Kotková, Tereza Vlčková, Jana Zapletalová-Vysloužilová, Lucie Nešporová, Josef Valo, Denisa Konečná, Dáša Veličková, Michaela Adámková, Jíťa Nováková, Iveta Štěpánková, Jiřina Sinovcová, Jaroslav Bařina, Jaroslava Fricová, Zuza Pólová, Doroty Koupková, Zdeňka Hromádková, Nastia Pastia, Zdeňka Slavatová, Nikola Nocarová, Lenka Mičolová, Jiří Vinsker, Zuzana Galová, Jana Madejová-Trojáková, Markéta Lacinová, Květulinka Nováková, Lucie Morávková, Hanka Křížková, Petra Cvilinková, Táňa Voglová, Jarmila Dlouhá-Kociňáková, Ivana Marešová, Veronika Korosová, Martina Vránková-Koláriková, Ivana Cikánová a Ivana Zobačová. Tak, výborně, všech 50 finalistů máme v osudí. Řeknu vám, nebylo to vůbec jednoduché vás vybrat. A už tohle to je velký úspěch. Teďka bych osudím tak jako tak vedlala. Výborně. A budeme losovat. Začneme losovat, kdo vyhrává 10. cenu, kterou je poukázka na nákup v hodnotě 200 korun. A tu získává Markéta Moravcová-Raušová. Máme tady další losování, 9. cenu, kterou je opět poukázka na nákup v hodnotě 200 korun pro Nikolu Nocarovou. 8. cena, opět poukázka na nákup v hodnotě 200 korun pro Janu Madejovou-Trojákovou. 7. cena, stejná jako předešlé, Ivana Cikánová. Tak, a teďka losujeme 6. cenu, kterou je faninka plyšová postavička 27 cm a tu dostává Michála Adámková. 5. cena je něco pro kluky, je to bojová maska Optimuse Prima z Transformerů a vyhrává ji Lenka Mičolová. 4. cena by se hodila spíš nějaké holčičce, protože je to plyšový poník z kolekce My Little Pony. A získává ho Lucie Morávková. A máme tady poslední 3 místa. 3. cenou je Teutan Král Traptor se speciální výzbrojí a doplňky v krabičce. A toho získává Kateřina Blašková. 2. místo a 2. cena je butik z kolekce VIP Pets se zvířátkem Tiffany a to dostává Zdeňka Hromádková. A teď velké zamíchání, protože losujeme 1. cenu, kterou je plyšový delfínek Blublu. Fanfára. Tam tarada, tarada, tarada. A Blublu dostane Nastě Pastě. Gratulujeme!